Zdar, nazdar, kapitáni, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Jak na ně. Tentokrát se podíváme na torpedoborce. V prvním díle si samozřejmě podíváme na nějakou teorii, to znamená vybavení, kapitánské skilly, moduly a tak dále, vlajky. Rozdělíme si torpedoborce do několika kategorií, stejně jako u bitevek, samozřejmě, že ty hranice mezi nima jsou často závislé na výbavě, na skillech, který si na ně, na ty jednotlivé lodě vezmete, ale spousta lodí je přetvočena k nějaké úloze a často jít proti té úloze by bylo plýtváním potenciálem. Takže nějaký základní rozřazení, co se týká torpedoborců, podobně jako u bitevek bych viděl kategorie 3, to znamená univerzální hybridní torpedoborce, viz třeba Daring, který ho mám tady zrovna nakliklýho, Z-52. Jinak pro upřesnění budeme se bavit v první řadě o desítkových torpedoborcích, samozřejmě nižší týry fungují na podobných principech, ale aby jsme si zvolili jeden konkrétní týr, tak desítka bude asi ideální. Zpátky k rozřazení hybridní lodě, to znamená lodě, které mají jak silnou dělovou výzbroj, tak velmi použitelný torpéda. Ne však často torpéda toho, řekněme, těch nejvyšších kvalit, to znamená s nějakým vysokým dosahem, s velkou damage a tak dále, a tak dále. Dalším takovým příkladem hybridu je například Grozovoj, Yueyang, ačkoliv spíše torpédová loď, ale záleží samozřejmě taky na buildu. Jak říkám, ty hranice se často stírají podle toho, jak kterou loď vybavíte. Hayate příkladem univerzálního torpedoborce. Dříve bývala situace jednodušší, v dobách, kdy ve hře byla pouze Shimakaze a Gearing, tak Gearing byl, řekněme, takový hybrid. Shimakaze teda trošku taky, ale to byla spíše torpedová loď, teď už, jak jsem zmiňoval, ty rozdíly se poměrně dostírají. Čistě dělová DDčka je kategorie poměrně snadno definovatelná, většinou to jsou torpedoborce, který mají nepoužitelná torpeda nebo nemají vůbec žádná. Ragnar, skvělým příkladem. Druid, další čistě dělová záležitost. Chabarovsk, zase po těch nerfech torped, kdy z původního dosahu 10 km jsme na nějakých 6. Zase skvělý příklad dělového torpedoborce. K tomu samozřejmě připočtěte Elbinga se skvělýma AP granátama a nebál bych se možná zařadit do téhle kategorie i s Málanda s Harugumem, ačkoliv jsou to lodě spíše hybridní, jak jsem zmiňoval jako první kategorii. Poslední kategorii čistě, nebo ne čistě, ale hlavně torpedoborce, které spoléhají na své torpedomety a torpedovou výzbroj. Klasickým příkladem je samozřejmě Shimakaze, která má stále velmi silná torpéda. Co se týká damage, tak jedny z nejsilnějších ve hře. K tomu bych připočet Gearinga, který už z té role dělového nebo hybridního torpedoborce se díky vysokému dosahu torped a slušnému reloadu na nich dostal spíš do pozice torpédového DDčka. A k tomu bych připočet zase Yueyanga, který spíše spolíhá na damage z torpéd, než na děla, ačkoliv zase taková šedá zóna mezi hybridní kategorií a tou torpedovou. Haaland se správným buildem může být jak hybridní torpedoborec, tak i čistě torpédová loď, záleží, jak ho postavíte, ale vidíte, že ty rozdíly nebo ty linie jsou velmi tenké a záleží hlavně na vašem buildu. Ale zase, jak jsem zmínil, některé lodě jsou prostě, řekněme, předurčený k jedné úloze, věc třeba Chabarovsk. A těžko teda zařadit třeba Chabarovsk jako torpédový DDčko. Takže to bylo takový základní rozřazení lodí ve hře. V tom spočívá samozřejmě i jejich hlavní úloha ve hře, zatímco s Chabarovskem, Elbingem, Ragnarem budete často farmit damage z bitevek a střílet na větší vzdálenosti, zase záleží podle buildu. Tak u hybridních torpedoborců se budete snažit bojovat o kepy, používat torpéda příležitostně na nějaký vhodný cíle, zatímco s torpedovými loděma viz Shimakaze, viz Haaland, viz Gearing si budete hledat pozice. Často na flankách na mapě, ne přímo jezdit do kepů, ale tak nějak pracovat tak, abyste se dokázali dostávat na boky nepřátelských lodí a vypouštět silný torpédový salvy s tím, že budete doufat, že se něco trefí.
Abych to vzal od začátku, ono s každým torpedoborcem ve hře je ve většině her, bavíme se o randomech samozřejmě, v první řadě nutné se dostat přes torpedoborec nepřátelský, je už jedno, jestli ho vytorpedujete, ačkoliv to trvá poměrně dlouho, jestli ho ustřílíte dělama, nebo jestli ho budete svítit tak dlouho, dokud váš ho tým nezabije, ale v podstatě do tohohle momentu jsou asi veškeré snahy o nějaké torpédování nějakých větších lodí, které budou sedět za kepama, dost marný. Problémem je samozřejmě potom velké množství radarů a hyder ve hře, kdy každá druhá loď má aktivní hydro, pokud nemá hydro, tak má aspoň radar. A dostávat se minimálně v první fáze her k nějakým úspěšným torpedovým útokům je dost nereálná představa, a proto doporučuji na valné většině hybridních lodí i buildy, které směřují spíše k dělové výzbroji než k té torpédové. U těch čistě torpédových lodí vám většinou nezbývá moc nic moc jiného, než investovat všechno vybavení a skilly právě do těch torpéd a potom trošku doufat, že vám pomůže tým případně hrát v divizi, ale myslím si, že torpédové lodě jsou momentálně trošičku v soumraku, protože jak jsem zmiňoval, každá druhá loď ve hře má aktivní hydro nebo k dispozici radar. Takže to byl takový základní úvod do problematiky nebo do, řekněme, rozřazení jednotlivých torpedoborců ve hře. A teď se podíváme na nějaký skilly a vybavení. Začneme u těch hybridů, kde si myslím, že Daring je skvělým příkladem hybridního torpedoborce. A podíváme se na nějaký skilly. Záleží samozřejmě potom loď od lodi, ale prvních 10, řekněme možná až skoro 17 bodů by pro vás mělo být prioritou na jakýmkoliv hybridním a myslím si, že vlastně i dělovým torpedoborci ve hře. Takže základní skilly Preventive Maintenance, Last Stand, Survivability Expert a Concealment Expert jsou nutností v podstatě na jakýkoliv torpedoborec ve hře s výjimkami torpedoborců, který mají už v základu tak špatnou kamufláž, že Concealment Expert už nic nevylepší. Ano, mluvím o Chabarovsku, mluvím třeba o Elbingovi, mluvím i o třeba takovým Harugumu, který není úplně nutný stavět na Concealment, protože stejně nic moc nepřespotujete. Záleží samozřejmě zase na vašem herním stylu, ale pro všechny ostatní torpedoborce tohle je prvních 10 bodů, který chcete utratit. Mluvil jsem o 17 základních bodech a tam samozřejmě patří Adrenalin Rush, kdy za 3 body je to pořád skvělá hodnota nebo skvělá volba na jakýkoliv torpedoborec, hlavně u torpedoborců, který mají torpéda, protože se snižuje jak reload vašich těl torpéd, reload nebo účinnost protiletadlový výzbroje. Adrenalin Rush za 3 body je poměrně nutnost, stejně tak za 4 body radiolocation. U jakýhokoliv torpedoborce, který nemá radar, takže Ragnar, Smáland, možná radarový Yuyang, je radiolocation, řekněme takový základ, ať už chcete nepřátelský torpedoborec lovit, nebo se mu bránit. Informovanost o tom, co se děje okolo vás, je pro hru s jakýmkoliv torpedoborcem naprosto nezbytná. Ty 4 body se vyplatí daleko víc, než trošku zrychlit reload torped, trošku zrychlit reload děl, než cokoliv jiného. Radiolocation vám dává tolik informací ve hře, že až na výjimky, jak jsem zmiňoval, radarový torpedoborce toho zas až tolik nepotřebují, protože vždycky si můžou pomoct tím radarem, ale radiolocation je základ na všechno ostatní. Takže 17 bodů je celkově tak nějak daných na valnou většinu těch univerzálních lodí. Když se mrkneme na Z52, vidíte, že úplně dost podobný princip. A když se podíváme na Gearinga, zase 17 bodů stejných. Na Grozovoje prvních 17 bodů stejných. Na Haalandovi to samý. Smáland je trošku z kategorie sama pro sebe, toho brát nebudeme. Shimakaze zase prvních 17 bodů stejných. Poslední 4 body potom přiřazujete podle síly nebo podle ideálních vlastností té lodě, co chcete vylepšit. U Z52, která má silný APčka, jsem volil vyšší damage na APčkách a delší dobu trvání konzumablu. Na Daringovi chci posílit konzumably, takže heal, extra hydro, extra smoke. Na Haalandovi zase konzumably, extra
extra heal, extra engine boost. Yue Yang, ten samý případ s tím, že chci trošku vylepšit torpéda, schopnost zapalování, hlavně díky tomu speciálnímu kapitánovi, aby jsem touhletou kombinací trefit torpédo, něco zapálit, mohl farmit víc damage. A Harugumo, trošku speciální případ, jak jsem říkal, tady používám třeba čistě dělový build, ale šlo by se zbavit i concealment experta, dát k tomu Fearless Brawler nebo dostřel. Zase Harugumo je trošičku specialitka. Vampire zase prvních 17 bodů stejných k tomu posílení konzumablu. Záleží potom nad tím, co s těma posledníma 4 bodama chcete dělat. Jestli chcete víc přežít, pokud jste zkušenější hráč, tak můžete ty poslední 4 body investovat do damage. Například na Shimakaze samozřejmě rychlost přebíjení torpéd, teď mě nenapadá zrovna nějaká jiná loď, ale jelikož si myslím, že z torpedoborce jsou zrovna moje taková kategorie, kterou hraju nejraději, i já se snažím ty poslední 4 body cpát do přežití. To znamená většinou do superintendanta, už většiny lodí, který mají healy a nějaký další konzumably, tak superintendant vás udrží déle ve hře a jste efektivní i ke konci. Připoštěte k tomu extra smouky. A jak říkám vždycky, čím díl vydržíte ve hře, ten damage přijde sám. To znamená posilování samotného damage, ať už děl, ať už torpedometu, ať už čehokoliv dalšího na úkor vašeho přežití, je často kontraproduktivní. Naopak spousta hráčů, co s loděmi začíná, si myslí, že když si nadspou všechny body do děl, do torped atd., že budou ve hře úspěšnější, ale právě naopak, čím kratší dobu lodě hrajete, tím víc vaše buildy by měly směřovat k přežití vašeho torpedoborce, ne k dělání damage. Jak říkám, čím díl ve hře zůstanete, ten damage prostě a ten úspěch a ty výhry, všechno to přijde samo. Takže to bylo nějakých 17 bodů na hybridní a řekněme na valnou většinu torpedoborců, co je ve hře. Podíváme se trošku na specialitky, když se zaměříme na čistě dělová DDčka, ať už je to Elbing, ať už je to Grozovoj, to jsou lodě, se kterými podobně se dá postavit i Kléber, ačkoliv já ho tak úplně nemám, ale to jsou primárně lodě, který můžou využívat skvělý balistiky na dělech a střílet na větší vzdálenosti, pohybovat se po mapě, být neustále spotnutý, nechávat do sebe trošku střílet, zasmoukovat se třeba v případě Elbinga, pokud je to nutné, u Chabarovska využívat healy a potom nastupuje za 4 body dostřel, většinou místo concealmentu, který vám je většinou k ničemu na těch dělových dedečkách, protože se většinou snažíte udělat co nejvíc damage a tak ovlivnit tu hru. To znamená na Elbingovi 7,2 km už jedno, jestli máte 6, nevím kolik je full concealment, byl na Elbingu 6,6, něco takového je celkem jedno, jestli máte 6,6 nebo 6,2, na Chabarovsku je úplně jedno, jestli máte 9,7 nebo 9, protože jsou to prostě hodnoty, kde stejně nic nepřespotujete. A podobně se dá postavit i Ragnar na zvýšený dostřel, ačkoliv já Ragnara používám spíše jako lovec torpedoborců, stačím si s tím základním. Kléber se dá postavit na další dostřel, ačkoliv já ho zase hraju spíš trošku přepadově. Ale pro tu dělovou kategorii torpedoborců, který chtějí neustále svítit, neustále střílet, neustále farmit, Z-52 se takhle dá hrát místo concealmentu dostřel, místo radiolocationu. Main Battery A Specialist, případně Fearless Brawler. Tam potom už ty buildy jsou, řekněme, trošičku víc customizovaný, pokud chcete hrát safe, to, co vidíte tady, myslím, dobrá volba. Ještě bych se zastavil u Smalanda, která je zase taková kategorie sama pro sebe, protože Smaland má radar na 7,5 km, takže přijíždíte ke kepu, nepotřebujete ani kamufláž, ani radiolocation, protože torpedoborec, jakmile se rozsvítíte, si rozsvítíte vy na oplátku radarem, chcete všechno cpát do vašich konzumablů a do vaší dělové výzbroje, do schopnosti přežití superintendanta a vylepšení právě konzumablů na další dobu trvání radaru a engine boostu. Takže Smaland znamená taková specialitka.
A potom, když se zaměříme na čistě torpédová DDčka, Shimakaze prvních 17 bodů stejných a potom zrychlení přebíjení torpéd. U Haalanda by to asi šlo taky, pokud byste se vykašlali na superintendanta, případně experta na přežití, což nedoporučuji, ale ten superintendant jde v případě Haalanda asi oželet a zrychlit o něco reload torpéd, ale mějte na paměti, že třeba u Haalanda, který má základní reload torpéd poměrně nízký, a tady to další zrychlení je procentuální, ten extra vylepšení nezískáte. Takže řekněme, že to je kombinovaný build, trošičku zaměřený spíše na přežití, než právě na tu torpedovou damage. Ale třeba u takového gearinga vidíte velmi podobný build jako na Shimakaze, to znamená prvních 17 bodů klasických a k tomu fill the tubes na rychlejší přebíjení torped a likvidátor na zvýšenou šanci zaplavování. Takže to bylo, řekněme tak, v rychlosti základní přiřazení skillů kapitánských k torpedoborcům, ať už právě u hybridních, dělových nebo torpedových lodí. Ten samý princip potom samozřejmě funguje i u jednotlivých modulů. Takže u torpedových DDček se budete snažit třetí a šestý modul cpát do torped, to znamená do reloadu a do rychlosti těch torped. Stejně tak na Shimakaze, stejně tak na Haalandovi. U dělových torpedoborců, ať už je to Elbing, Chabarovsk, Druid, cokoliv dalšího, poslední modul by měl být vždycky Main Battery Modification, to znamená rychlejší nebo vyšší rychlost vaší střelby. U Elbinga na třetím slotu doporučuji rychlejší otáčení dělových věží, protože jsou dost pomalý, ale u většiny ostatních torpedoborců, kteří spolíhají na děla Aiming System Modification 1, bude ta správná cesta. Proč nezmiňuji moc ty ostatní moduly, protože tam je to celkem jasně daný na prvním slotu, dá se říct úplně na všem, chcete Main Armaments Modification 1, která přidává HPčka vašim torpedometům a dělovým věžím, což jsou samozřejmě věci, o které nechcete přicházet. Na druhém slotu, pokud to jde, pokud máte konzumabl, který jde vylepšit modulem za uhlí, ať už hydro, u Z52 nebo u D-ringa, ať už engine boosty, třeba u takového Klebra, u Gearinga, hydro u Vampíra, radar u Ragnara, prostě ten consumable, co je pro tu vaši loď nejsilnější, doporučuji vylepšit právě tím uhelným vylepšením. Pokud nemáte dostatek uhlí na druhém slotu, vlastně u všech torpedoborců, vožte engine room protection, což je vám a trošku přidává schopnosti přežít vyřazení motoru kormidla a snižuje to riziko. Na třetím slotu, jak jsem zmiňoval, pokud máte alespoň trošku použitelný torpeda s nějakým slušným reloadem, tak na valný většině lodí vozím Torpedo Tubes Modification 1, to znamená větší ochrana torpedometu proti vyřazení a rychlejší torpéda, dá se říct na valný většině lodí, kteří mají alespoň rozumně přesný děla Yue Yang. U Klebra třeba zrovna vozím Aiming System Modification 1 kvůli citadelování APčkama. Chci co nejvyšší přesnost. Pokud vychytáte něco bokem s reload boosterem, se ta zvýšená přesnost hodí a vaše torpeda jsou v základu už tak rychlý, že nemá cenu je dál posilovat. Takže je to vždycky na zvážení u konkrétního kusu, ale takový obecný pravidlo, pokud máte trošičku slušný torpéda, vozte Torpedo Tubes Modification 1. A pokud spolíháte hlavně na děla a případně jste panevropský DDčko typu Smaland, který má ty děla křivý, tak Aiming System Mod 1 u Haalanda samozřejmě spíše torpedový build, takže tam navíc zase je to procentuální tenhle ten modul, takže kdy u Haalanda jsou torpeda v základu velmi rychlá, tak to procentuální zvýšení je samozřejmě znát. A čtvrtým slotu platí univerzálně, myslím si, že snad nikde nemám nic jiného, možná s nějakou výjimkou. Daring zrovna mít propmod nemůže, ale kde můžete, tak propmod je cesta k úspěchu, protože stojíte ve smoku, přijíždí vám torpéda, potřebujete propmod, abyste se co nejrychleji odpíchli, někde zastavíte za ostrůvkem, někdo vás radaruje, chcete co nejvíc využívat toho posílení té akcelerace v těch nízkých rychlostech, kolikrát vám to zachrání život, případně vás to zachrání od torpéda.
teď mě nenapadá, jestli vůbec u něčeho u Marsova máme rychlejší kormidlo, protože jste většinou v tak rychlém pohybu, že ten propmod je celkem zbytečný, ačkoliv propmodem ani na Marsovi rozhodně neuděláte chybu. Ačkoliv to kormidlo v základu není z nejlepších, pořád je to dostatečná hodnota a říkám, ani jedno není špatná možnost. Tak u Marsova tady zrovna jsem si hrál s dostřelem jenom proto, že ten kapitán je univerzální, nemohl jsem si dovolit 4 body na dostřel u kapitána. Jinak pokud máte čistě kapitána na Marsu, a doporučuji samozřejmě Main Battery Modification 1 kvůli ještě lepšímu DPMku a klidně to tam můžeme plácnout. Tak, to bylo asi ke čtvrtému modulu, kdy ten prop mod je snad až na výjimky, jako třeba Chabarovsk, který má naprosto příšerně donerfovaný kormidlo, je celkem jasná volba. Na pátém modulu, nebo na pátém slotu, by prioritou u valné většiny torpedoborců měl být concealment, zase až na výjimky, kde concealment nepotřebujete, nebo respektive chcete ho vyměnit za něco důležitějšího. Vy třeba Chabarovsk, který trpí na dostřel po všech těch nerfech, takže jediná loď, kde vozím legendární modul, ale jinak vlastně u všech torpedoborců je concealment modul to nejdůležitější, co můžete potřebovat, a to i u dělových lodí vis Elbing, a to z jednoduchého důvodu. Všechny ty ostatní moduly jsou celkem odpad a zbytečnost. Snad kromě toho vylepšeného kormidla, na druhou stranu Elbing i tady s tou nemoc dobrou hodnotou je pořád manažovatelný a někdy se vám ten concealment může hodit. Concealment je pořád u torpedoborců jedna z nejcennějších komodit a to si myslím, že i u těch, řekněme, dělových. Zase s výjimkou třeba Smálanda, který si vypomůže radarem, ale u všeho ostatního je to celkem nutnost. Poslední slot už jsme nakousli, u všech torpedoborců, který mají rozumně slušná děla, doporučuji Main Battery Modification 3 s výjimkami, kterými jsou čistě torpédové lodě, takže Haaland, ačkoliv tady můžete vozit oboje, Haaland postavený na děla není vůbec špatná záležitost, máte spoustu healů, máte velmi slušná Ačka, můžete si jezdit do A rozumný spot. Haaland postavený na děla je stejně validní volba, ale pokud chcete hrát loď spíše přes torpéda, tak na posledním slotu právě Torpedo Tubes Modification 2. Takže zase Shimakaze, Haaland, Gearing, vhodní kandidáti, Yue Yang, to samé. Takže to bylo základní povídání o modulech. Vypíchnul bych ještě jednou na druhém slotu, pokud si můžete dovolit, doporučuji ten váš nejlepší konzumabl, co máte, vylepšit právě tím uhlovým modulem. Jinak třetí a šestý modul záleží na tom, jestli hrajete dělovou loď nebo torpedovou loď. Čtvrtý a pátý modul jsou většinou pevně daný takto a na prvním slotu vždycky chcete vozit Main Armaments Modification 1. Co se týká vlajek, u všech torpedoborců ve hře jsou 2 naprosto základní vlajky, bez kterých ani nevyjíždíte do bitvy, hlavně teda na 10. týru, a to je vlajka na rychlost, ačkoliv ta se u některých lodí dá vynechat, ale u torpedoborce je rychlost naprosto důležitá, takže doporučuji, a pak samozřejmě vlajka proti detonaci, protože torpedoborce velmi rádi a ochotně bez ní detonují. Takže to je takový základ. Už je torpedoborců, který mají heal, doporučuji vlajku na heal, vaše schopnost přežití ve hře je naprosto základní záležitost, o kterou byste měli mít starost. Takže Grozovoj, Smáland, Grozovoj, já mám tady chudáka staženýho, protože ho moc nehraju. A všechno ostatní je bonus, takže u lodí, který spolíhají na torpéda, doporučuji fladovací vlajku, u dělových torpedoborců jednu se zapalovacích vlajek, u lodí, který mají trošku slušný Ačka, doporučuji vlajku na Ačka, a pro lodě, který mají hromadu konzumablu, doporučuji i vlajku na snížení reloadu konzumablu. Ale to je všechno, řekněme, už volitelná záležitost, důležitý jsou hlavně vlajky na rychlost a proti detonaci, jak už jsem zmínil. Tak,
To bylo, co se týká výbavy, rozložení kapitánských skillů, základního rozdělení torpedoborců ve hře. To nejzajímavější k torpedoborcům si povíme samozřejmě u jednotlivých replayů, protože tam se dozvíme, jak jednotlivou tady tu kategorii DDček hrát přímo živě v randomu. Jako první z té kategorie hybridů se podíváme na německou Z46. Nevzal jsem zrovna desítku, aby to bylo trošku proložený, ale nebojte, desítek se taky dočkáte, jinak ty principy jsou samozřejmě univerzálně platné, jdeme na to. Takže dostáváme se do hry se Z46, kterou zrovna na 9. týru považuji za jeden z nejlepších hybridních torpedoborců, který můžete vůbec hrát. A nejenom na 9. týru. Loď má nejen velmi slušná děla, s tím, že dvě dělové věže jsou vzadu. Má zabudovaný IFHE, to znamená vysokou penetraci na HE granátu. 32 mm, takže prostřelujete přídě, zádě, všech bitevek, který potkáte. Velmi slušný torpéda na 10 km, který nejsou z nejsilnějších, pardon, 9,5 až 10 má na 10 km, co se týká damage, ale jsou velmi rychlí rychlá, přebíjíte je zase poměrně rychle 90 sekund. Takže skvělá hybridní záležitost. Než se vydáte do hry, první, co je třeba zkontrolovat, co stojí proti vám, hlavně radarové lodě a torpedoborce, případně to, zda je ve hře letadlová loď. Pokud není ve hře letadlová loď, můžete z začátku hry hrát trošku agresivněji, pokud je, doporučuji se hned na začátku hry trošičku zpomalit, nehnat se úplně dopředu a nejdřív se podívat na mapě, kam ta nepřátelská letadlovka lítá, abyste měli přehled, jestli budete primárním cílem nebo ne. To samé platí o radarových lodí. V této hře Riga, Cleveland. Všimněte si, že ke kepu jsem jel velmi opatrně a že dál nepokračuju. Zase z jednoduchého důvodu. Přede mnou je Napoli, která nevím úplně, co bude dělat, a Riga s 12-kilometrovým radarem. Já, dokud nebudu mít přehled kompletní o situaci na mapě, se rozhodně sám bez podpory nebudu pouštět do péčkovýho kepu. Byl bych vyradarovaný, střelila by mě Riga, Napoli, Ohio, buví, co tam ještě je, jestli tam je nějaký torpedoborec, a rozhodl jsem se spíše posílit náš flank tady na C-čku, kde máme Akizuki a hlavně, kde tady pomocí svýho hydra můžu ovlivnit situaci na C-čkovým kepu daleko víc než na tom B-čku, kde bych si říkal hlavně o ten radar, jak jsem zmiňoval. Tady samozřejmě nejsem v bezpečí proti tomu radaru, ale jelikož jsem maličko předpokládal, že valná většina torpedoborců tady na tom C-čkovým kepu stojí právě tady takhle kolem té skalky, tak jsem sem agresivně přijel s hydrem a toho kida se tady snažím vyhnat. To se celkem povedlo, kid z kepu zdrhnul a já si tady dávám svouk, abych mohl chviličku farmit, protože ten kid svítí a já jsem chtěl využít každýho damage, který mu můžu naložit zadarmo. Vzhledem k tomu, že tady chci chviličku sedět v tom kepu, než se mi ho podaří obsadit, chci tady s tím hydrem držet toho kida od ostrůvku, aby se podařilo získat kep pro náš tým a můžu využít té chvíli k farmení nepřátelské bitevek, který sem přijeli. Já jsem předpokládal, že ten enemy kit bude tady operovat podél toho ostrůvku, protože má takovou jako představu, že ho to ochrání proti torpédům a tak dále a tak dále. A vidíte, že si i po tom, co jsem poslal torpéda, tam vyrobil smoučík. Nevím, jestli chtěl něco farmit, ale jedno torpédo do kida se ujalo. Já teď mám trošku lepší výchozí pozici, pokud bych s kidem musel bojovat. Kid je samozřejmě poměrně silný osmičkový dedečko, který má hromadu healů a je celkem těžký ho vyřadit ze hry, takže každá pomoc se počítá. Nepouštějte se s hybridníma dělovými torpedoborcema, který nemají jasnou převahu proti vašim soupeřům, do nějakých dělových soubojů hned ze začátku hry. Ideální je doufat v nějaký zásah torpeda, jako se povedlo mně, případně v nějaký radar z vašeho týmu a nějak beztresně je nejdřív trošičku, jak říkám, změkčit, než se pustíte do nějakého rozhodujícího dělostřeleckého souboje. Já tady trošičku ten cap musím
opouštět. Řídí se sem Riga, která nevím kdy může pustit samozřejmě radar. Navíc je tam někde i Kit zase kolem toho ostrůvka a já se tady snažím být v pozici, kdy se můžu co nejrychleji odpoutat a nebudu nějakým primárním cílem všech těch lodí, který jsou tam nacpaný. Ta Riga má za sebou Smolenska, takže pokud by v tenhle ten moment pustil radar, tak já jsem připravený se otočit zádí a co nejrychleji utíkat. Ale v momentě, kdy jsme ten kep měli, je tam torpedoborec, je tam radar, je tam Smolensk. Když se podíváte na ječkovou linii, je tam spousta bitevek, nemá smysl tam dál okounit. Je třeba změnit pozici i za cenu toho, že opustíte vlastně kep, který byste jinak mohli třeba zkusit bránit. Ale v tenhle ten moment je zase tady trošičku nebráněný ten kep s písmenem B. Já teda samozřejmě využívám, že jo, svý rychlosti. Jste torpedoborec jedna pořád z nejrychlejších lodí ve hře a snažím se pro náš tým získat to Bčko, protože v tenhle moment zase pohledem na minimapu je Cčko ztracená záležitost. Kdykoliv s torpedoborcem máte trošičku chvíli, vždy koukejte na minimapu a snažte se vyhodnotit, jaká je situace kolem vás. Nezůstávejte v těch situacích, kdy je okolo vás velká skupina nepřátelských lodí, nejbože ještě když mají k dispozici radar a mají k dispozici torpédoborec, který vás může kdykoliv spotnout, a v takovýchhle momentech vás často nezachrání ani smouková clona. Takže já tady přemýšlím, co se tady může dít asi dál. Kit pravděpodobně pojede sem ke mně. Z té pozice poslední, kde byl, je celkem jasný, odkud přijede, navíc tam byl Smolensk ve smouku, takže já tady ty torpéda jsem celkem na jistotu dal do toho směru, odkud hrozí nebezpečí, a využívám kouřový slony, protože mě okamžitě začal střílet právě ten Smolensk. Kit tady po mně vystřelil, spotnul se, takže já jsem celkem beztresně, vidíte tu výměnu, mohl nasadit nějaký damage, vím, kde se zasmoukoval, posílám tam pár granátů, je to Kit, jeho jediná schopnost, jak získat vlastně damage, je nějaký střílení ze smouku, takže předpokládám, že bude dost na stejném místě. S pomocí Hydra si zase držím od sebe torpéda a ještě tu pozici úplně neopouštím z toho důvodu, pokud by se Kit pokusil otočit a přijet ke mně zpátky do toho smouku. Celkem mě tady nemá už co vyradarovat, protože Riga je mrtvá a já ten smouk můžu využívat k nějakému farmení damage. Jinak všechny torpedoborce hybridní, který mají hydro, ať už je to Daring, britský torpedoborce, či právě německý, mají obrovskou výhodu v těle těch soubojích, protože je tady vysoká šance, že nechytnete žádný torpéda a můžete takhle celkem beztresně občas něco pofarmit. Tak já mám zase nabitý torpéda, viděl jsem, odkaď po mně ten Kit z toho smouku střílí, takže to je samozřejmě taková jasný signál pro to, kam ty torpéda poslat. Nikdy nepodceňujte posílání torpéd na zasmoukovaný torpedoborec. Minimálně ho z té kouřový clony vyženete, nemůžete tím nic zkazit a vytorpit něco na ty větší vzdálenosti už je většinou stejně dost nereálný. Tak já zase pohledem na minimapu a tím, že přichází cyklon, tím, že je vyřazený Smolenská Riga, hodnotím situaci a přesouvám se k C-čkovým kepu, jinak Kit teda v tom smouku zůstal, takže Kida se podařilo vyřadit a cesta k C-čkovýmu kepu je tak poměrně volná. Jak jsem zmiňoval, vždycky platilo to teda hodně i u bitevek, ale nepodceňujte práci s minimapou. V podstatě valnou většinu času, kdy nic aktivně nestřílíte, kdy nic netorpedujete, sledujte minimapu a snažte se předvídat, jak se bude hra vyvíjet. Tady to vypadá na nějaký push, ať už toho St. Louis s tou Alabamou, je cyklon, takže snížená viditelnost, oni vidí maximálně to Izumo a je dost pravděpodobný, že se sem oba poženou. Alabama teda to poměrně rychle vzdala, ukázala radši bok Izumu, což nevím, jestli bylo zrovna úplně ideální, ono tam farmí ten jinam, takže asi neměl moc na výběr. Já jsem tady zhodnotil situaci, jelikož vím, že se na 8 km odspotnu, mohl jsem si dovolit vystřelit pár ran, pokusit se zapálit, pomoct trošku s vyřazením té Alabamy.
ale vidím tady podle toho, že stojí cap a podle RPFka, což je zase další věc, kterou rozhodně nepodceňujte a kterou je třeba vozit na jakýmkoliv hybridním DDčku, protože teď mi to dává skvělou informaci, kam se ten St. Louis pohybuje, respektive kde je, takže já jsem připravený na to, co přijde. Vím, že St. Louis má samozřejmě reload booster, to znamená, já jsem ho nechal vystřelit, aby se spotnuli přes ten smoke. Nechávám ho se rozjet pěkně, protože vím, že mám tady jako pomoc Izumo a Cítna a využívám kouřový clony, aby jsem se odpoutal. Samozřejmě, tenhle ten moment mezi mnou a St. Louisem je kouřová clona. Já rozhodně v tom smouku zůstávat nebudu. St. Louis se rozjel, pravděpodobně má zapnutý hydro a já tak smouk opouštím a přitom ho můžu krásně farmit. Všimněte si, že St. Louis si pořád myslí, že jsem ve smouku, pořád kouká dělama sem, střílí dokonce na mě naslepo, ale já samozřejmě mám dostatek inteligence na to, aby jsem tu kouřovou clonu opustil a nechávám náš tým toho St. Louise pěkně sfarmit. Oni teda zatím moc nestřílí, ale ono to přijde, nebojte. A já mezi tím můžu ho samozřejmě taky krásně pofarmit, takže zase nějaký inteligentní hraní, taková trošku past na St. Louise, který se rozjel prostě do toho souboje, který nemohl v žádném případě vyhrát. RPFko. Už jsem milionkrát zmiňoval, jak moc důležitá věc to je, protože teď mi RPFko říká, že něco pomí levici. Když se podíváte na minimapu, je tam nějaká zapomenutá bitevka. Já mám nabitý torpéda a bude to samozřejmě můj další cíl. V tenhle ten moment bych na tu loď, která tam byla spotutná, úplně zapomněl, pokud bych RPFko neměl teda. Ale RPFko naštěstí vozím na skoro všem, takže mi to trošku připomnělo, že tady ten pomer zůstal. Já trošku předpokládám, že se bude chtít točit dovnitř, aby se neuhloval, takže podle toho upravu dráhu torpéd a snažím se od něj odpoutat, protože nechci samozřejmě zůstávat v jeho sekundárkách, ačkoliv hra už se tváří poměrně vyhraně, nikdy nevíte ještě, co se může stát. Tak, tenhle ten moment, kdy ten pomer je dost fokusnutý na tu naší bitevku a před chviličkou vystřelil, můžu se tady pokusit přidat mu nějaký damage. Podařilo se flooding, ačkoliv zbytek těch torpéd nebyl úplně tak úspěšný, jak by člověk doufal. Tak ten pomer si snad uhasil nějaký ten první damage od té Montány, nebo prostě nemá opravu. Takže flooding, požár a snadný dofarmení pomerna. Tak, ale pokud se vrátíme zpátky k tomu hraní toho DDčka. Všimněte si, že celou hru jsem se snažil držet u kepu. Spotoval jsem pro náš tým, přemysťoval jsem se podle minimapy tak, abych byl v každou chvíli co nejužitečnější. Nikdy jsem neriskoval svoji loď v nějaký bezvýchodný situaci. I v momentě, kdy se sem blížila Riga se Smolenskem za zády, jsem byl připraven zádí od nich, abych mohl v jakýmkoliv moment se k ním otočit a pokusit se utéct. Ten souboj s Kidem jsem nějak nehrotil, posílal jsem mu torpéda do cesty do těch kouřových clon a nepouštěl jsem se do soubojů, který bych nemohl nějak pohodlně vyhrát. Ježdění po kepech by měla být s jakýmkoliv hybridem vaše primární záležitost a to tak, že jak jsem zmiňoval nějakým opatrným způsobem, abyste v jakýmkoliv moment se mohli odpoutat od nepřítele, kdyby se něco zvrtlo, kdyby vám někdo dal nečekaný radar. To stejně tak na začátku hry jsem se nepouštěl, že jo, do kepu, kde byl radarový křižník. Je ideální počkat si do momentu, kdy jsou spotlí všechny nepřátelské lodě, abyste měli přehled o všech radarových lodích ve hře. Využívat radiolocation, vidíte, že mi to tady předsvakává. Já mám naprostou představu teď, kde je Leon, kde je Kitakaze. Můžu podle toho v podstatě dál hrát a rozhodovat se, co budu zkoušet dál. A navíc všimněte si, že hra, která vypadala poměrně dost vyhraně, měli jsme všechny kepy, vedli jsme na lodě, tak se začíná poměrně komplikovat, protože náš Cítn zemřel. A naštěstí se mu podařilo, mám takový dojem, nasadit požár Leonovi, který si ho uhasil a z toho se budu snažit profitovat.
respektive mě nic jiného už nezbyde. Vidím, že Leon má 4000 HPček, vše hoří, snažím se mu trošku přidat. A tady už není moc na co čekat. Troufnu si říct, že si můžu dovolit jednu salvu přežít, navíc Leon měl naštěstí nabitý APčka. Ten jeden požár si uhasil, ale trošičku moc. Brzo nemá opravu a podařilo se Leona dorazit. Jinak zase podle RPFka, podle toho odkud lítají granáty, posílám Kitakazi do cesty torpéda, pokud by jsem chtěl plout sem k tomu bečkovým kepu a pokusit se ho získat. Ale ten moment už je hra, dá se říct, vyhraná. Zase nemůžu to opakovat dostatečně důrazně. Nepřepalte začátek, první 2-3 minuty se soustředte na to, abyste přežili, abyste s tím hybridním DDčkem nedostali nějaký zbytečný damage. To neznamená kempit, ale spotovat pro váš tým, snažit se držet kepů, využívat jakoukoliv příležitost, kdy bude nějaký kep trošičku nebráněný, využívat radiolocation k posílání torpéd a znepříjemňování života nepřátelským torpédoborcům. V 95% případů žádný torpédo netrefíte do toho torpédoborce podle RPFka, ale potom je tady těch 5%, kdy to torpédo trefíte a torpédo do torpédoborce je cennější než 10 torpéd do Yamata. Teď mluvím o Z46, z toho důvodu, že samozřejmě hra vypočítává expy a damage podle procentuálních HPček lodě. Torpédoborce jsou lodě, co mají HPček nejméně a torpédo do torpédoborce má prostě daleko větší váhu, než když to torpédo umístíte do čehokoliv jiného. Takže to plítvání torpéd na RPFK do směru, kde pravděpodobně můžou být nepřátelský torpédoborce, se vždy vyplatí. Já zase vidím podle RPFka, že taky ta jede sem, posílám jí torpéda do cesty, pouštím hydro a hra v podstatě bude vyhraná. Ačkoliv taky ta je plná, do torpéda si sice nenajede, protože místo toho, aby se blížil ke mně a snažil se mě sfarmit, tak popluje ode mě. To byla jeho jediná šance trošku se na mě vrhnout, rychle mě sfarmit, zasmoukovat se, zkusit vytropit naší Montánu. Ale Kitakaze už jenom podle toho, že má teď na konci hry úplně plný HPčka, tak nehrál asi úplně optimálně. Samozřejmě ta distribuce HPček na vaší lodi je velmi důležitá, jak jsem zmiňoval, nepřepálit začátek, abyste mohli operovat s nějakou porcí HPček tady v těch pozdějších fázích hry. Na druhou stranu je důležitý nekempit a držet si plný HPčka nějak jako do konce hry a nikdy nezariskovat je samozřejmě úplně stejně hloupý jako všechny ty HPčka odevzdat a v podstatě je to to, čemu se říká právě ten skill nebo to, co umí právě ty kvalitní hráči, že ty svoje HPčka ať už na torpedoborci, ať už na čemkoliv jiným, na bitevkách to platí dost podobně, distribuují optimálně, to znamená na začátku neriskovat loď tak, abyste o ní přišli o celou, abyste nepřišli o těch HPček moc a potom si vybírat ty souboje vždycky tak, abyste odevzdali nějaký svoje množství hitpointů za co nejvíc hitpointů nepřátelských a vstupovat do těch soubojů jenom, o kterých jste si jistý, že můžete, když už ne vyhrát, tak z nich vyjít alespoň kladně. To je, řekněme, takovýto optimální hraní. U torpedoborců to samozřejmě platí dvojnásob. Tak, podívali jsme se na hybridní torpedoborce, ve zkratce pohybovat se okolo kepu, vyhledávat souboje s nepřátelskými torpedoborci, tak, abyste je mohli vyhrát, spotovat pro váš tým, hrát v první části hry opatrně, v druhé části hry co nejvíce snažit využívat torpeda, protože už se můžete dostávat na ty kratší vzdálenosti a objíždění kepu je samozřejmě základ. Takže to byla hra se Z46. My už tady kitu dostřílíme, hra končí. Vy se mějte krásně a u dalšího dílu o tom, jak hrát torpédoborce, zase někdy ahoj.